tento týden při modlitbových strážích jsem měl modlitbové stráží. Přišla taková myšlenka. Najednou mě úplně šokovala. Jaká mě celkem šokovala. Tisíckrát člověk o tom ví. Tisíc razy já pro to znám. Nikdo o tom nepochybuje. Nikoli pro to nesomněval jsem. Je to tajemství Kristova slova na kříži. Proto tajemstvo Kristovo slova na kříži. Když říká, hle tvá matka. Když říká, os matka tvoja. Když Ježíš dává učňovi svoji matku. Jisus dává učňovi svoji matku. S tím spojené tajemství vtělení Božího slova. A s tím je pojasněné slovo vtělení Božího slova. Věčný Bůh. Věčný Bůh. Který je ve třech osobách. Jaký je v třech osobách. Otec, Syn a Duch Svatý. Otec, Syn i Duch Svatý. Druhá božská osoba syn. Druhá božská osoba syn. Bere na sebe lidskou přirozenost. Bere na sebe lidskou přírodu. Je jedna osoba. Je jedna osoba. Ale dvě přirozenosti. Ale dvě přirozenosti. On má božskou přirozenost. On má božskou přirozenost. Jako Bůh a přijímá lidskou. A přijímá i lidskou. A to tajemství se děje skrze přesvatou Bohorodičku. A to tajemství činí se skrze přesvatou Bohorodičku. Skrze ženu. Skrze ženku. Tak jako skrze první ženu přišel hřích. Tak jak skrze první ženku přišel hřích. Ta infekce, kterou všichni máme, tak skrze druhou ženu přichází milost. Tak skrze druhou ženku přichází láska. Přichází spása. Přichází spasení. Samotný Bůh bere na sebe lidskou přirozenost skrze ní. Sam Bůh bere na sebe lidskou přirozenost skrze ní. Přijímá ji za svoji matku. Přijímá ji za svou matku. To je největší událost ne na této zemi. To je největší podíl ne tylko na té zemi. Ale v celém vesmíru. Ale v celom vesmíru. Bůh bere ne podobu anděla. Bůh bere ne podobu anděla čerchana. Ale bere na sebe lidskou přirozenost. Ale bere na sebe lidskou přirozenost. Všechna tajemství, která jsou spojena s dílem naší spásy. Vše tajemství, které jsou povázané s pravou našeho spasení. Jsou spojeny s naší živou vírou v Krista. Je povázané s naší živou vírou v Krista. Jsou spojeny s naším obrácením. Povázané s naším navrácením. A proto ale je víra spasitelná a je víra falešná. I tomu je víra spasitelná i víra falešná. Ježíš říká, kdo věří, bude spasen. Co říká, kdo pověří, to bude spasen. Jak slyším některé ty teology. Jak už čuju nějaké teologie. To jsou skutečně falešní proroci. To je dísno. Oni dovedou manipulovat s Božím slovem. Oni umí manipulovat s Božím slovem. Ale za tím slovem není duch pravdy. Ale za tím slovem nemá ducha pravdy. Za tím slovem není duch života. Za tím slovem nemá ducha života. Za tím slovem je duch lži. Ale za tím slovem je duch brechni. To je duch New Age. To je duch New Age. To je duch antikrista. To je duch antikrista. To znamená, co to znamená duch antikrista? A co znamená duch antikrista? Hárné, psychologické, milé, úsměšky. Chválení, s pochvalou, tak, ale vlastně nůž dozad. Ale vlastně nůž v spinu. To kolikrát ty drzouni, který vám vynadají. Ti taky derský, jaký vyzvrať vás. Tak to ještě, ale který vám budou met kolem úst mazat. Ale jaký vám budou met do kolem sílem, aby vás, dostali do pekla. To ještě vás zapchali v peklo. To jsou největší nepřátelé. To je největší nepřátelé. Ještě k tomu, ještě při svaté Bohorodičce. Čili Ježíš ji přijal za matku. Jisus ji přijal za matku. Ona je Bohorodička. Ona je Bohorodic. Ona není Bohem. Ona není Bohem. Ona je člověkem. Ona je lidinou. Ale omilostněným člověkem. Ale lidina plná lásky. A ona není jenom Christotokos. Ona není tylko Christotokos. Čili rodička Krista. Toto ta, jaká porodila Krista. Ona je Bohorodička. Ona je Bohorodička. Theotokos. Theotokos. Víte, a to už o této herezi ve 4. století bojovali naši svatí otcové. A vže v 4. století vyšla ta... Ty hereze byly ještě v době apoštola Pavla. To je jako koukol. Apostola Pavla. To je jako kukil. Který zničí vám všechno. Jaký vám se zničí. Čili ona je Bohorodička. Toto, ona je Bohorodice. A Ježíš ji přijal za matku. A Jisus ji přijal za matku. A když Ježíš umírá, a když Jisus pomírá, tak ne Janovi. To ne Ivanovi. Tam je řečeno, ne Jane, to je tvá matka. Tam neskazno Ivane, to je tvoja matka. Třikrát. Ale tři razy. Ten, který stál pod křížem. To, jaký stál pod Kristem. A který autorem 4. evangelia. Jaký je autorem 4. evangelia. Sám píše. Vín sám píše. Ježíš viděl učedníka. Jisus bačil učně.
Ježíš řekl učedníkovi. Jistus skazal do učně. A učedník přijal do svého nejvlastnějšího. A učeň přijal do svého nejvlastnějšího. Protestanti tvrdí, že to nemá duchovní dimenzi. Protestanti tvrdí, že to nemá duchovní dimenzi. Že to on jako i přijal do svého domu. Že to on prostě i přijal do svého domu. A já nic neměl. Ale Ivan ničeho nemá. Propustil rodiče a šel za Kristem. Vy zalešil bačka i rodinu šel za Kristem. A navíc ještě protestanti tvrdí, že Kristus měl ještě bratry a sestry. To protestanti tvrdí, že Jisus měl bratři a sestry. Tak přece by ho měli matku vzít, přece bratři a sestry, ne nějaký cizí člověk. Matěr by měli vzít bratři a sestry, ne nějaká cizí lidina. Tak to, ale to nemá ceny jako teďka to rozebírat. Ale to zaraz nemá sensu rozbírat. A tady je ta duchovní rovina. To je duchovní rovina. Učedník přijal i do svého nejvlastnějšího. Učedník přijal do svého nejvlastnějšího. Tam není řečeno, že ani do srdce. Tam neskázno, že do srdce. Ani do svého ducha. Že do svého ducha. Tam je řečeno eista idia. Ale skazano eista idia. Jestli vzpomínám už před mnoha lety. Já zhaduju, jak bohato roku tomu. Jsem na to téma psal doktorskou práci. Já na tu tému psal doktorskou robotu. Na to jediné slovo eista na idia. Na to jediné slovo eista idia. Člověk se tím zabýval. Já tím roku. Zajímal se bohato roku. Vzpomínám poprvé, když jsem se modlil v jednom chrámě. Zhaduju, jak já raz modlil se v jednom to chrámě. To možná už mohli být pomaličky 30 let. To už pevno bude 30 roky v tom. Ten chrám, to je jeden chrám na Moravě. To je jeden chrám na Moravě. Který je zasvěcený Presvaté Bohorodičce. Vy je posvěcený Presvaté Bohorodičce. Bylo to v létě. To bylo v létě. Byli tam mladí lidé. Byli tam mladí lidé. A teď jsme se modlili. I my modlili se. Možná tam bylo asi 7 chlapců. Tam dnes bylo 7 chlapců. Tam Bůh urobil také zázrak. Tam Bůh zrobil čudo. Jeden ten z chlapců tam přijel s berlami. Jeden z těch chlapců přijel tuda na košteľách. A on bral nějaké i rakouské léky. A on tak už bral jakýs léky z Austrie. A byl jako vypsán jako invalida. I byl invalidem. On měl havarii v autě. On měl havariu. Auto. Oni odešli a já jsem se ještě modlil. Já znám, že oni pojechali a já ještě modlil se. A když jsem potom přicházel do budovy fary. A potom, když přichodil do naplebání. Tak tam byl velký křik. To tam byl velký krik. Ale radostný. Krik radosti. Zpěvy tam byly. Zpěvy tam byly. Tak co se stalo? Jako, co stalo se? A ten chlapec mával tou berlou. A ten chlapec machal těmi kostelami. A říká, Ježíš napřímo svaté Bohorodičky uzdraví. Říká, že Jisus na zastupnictvo Presvaté Bohorodičky jeho uzdraví. Já si vzpomínám, potom jsem jel asi po 5 letech. A potom čerez 5 roky já jichal. Jsem jel z Česka na Slovensko. Z Čechy na Slováčinu. A v jednom městě se mě pokazilo auto. Měl jsem zeleného žigulina. Místě já, mě popsala se mašina, mám žiguli. Musel jsem zastavit. Musím zupinit se. Otevřel jsem kaputu. Vytkryl kaput. A co tam je? Dumám, co tam je? Tak chodím kolem. Chodím do kolem. Zkoušel jsem prostě tam. Tak už takové základní věci jsem věděl, co asi. Taky už jsem mě radši znal, co to. No a teď tam je nějaký mladý člověk. Potom vidíš, že jaký mladý člověk. A říká, co tam, co máte pokazané auto? To je se, že vám popsala se mašina. A já jsem se otočil. Já povrnul se. A to byl ten chlapec. A to byl jakraz ten chlapec. Po 5 let. Čerez 5 roků. Přesně na minutu. Točno na chvilinu. V jeho městě. V jeho místě. Na náměstí. Je to náhoda. Chyba si vypadkovist. Já říká, Toniku, a to jsi ty? Kažu, Toniku, to ty? A jak to dopadlo s těma nohama? Já kažu, jak to, jak je s tvými nohami? Byla to nějaká jenom autosugestce, nebo opravdu to šlo, bylo uzdravení? Či to bylo jakáz autosugestce, či dísko to bylo uzdravení? A on potom vyprávěl. A on potom rozpovídal. Že přišel k doktorovi. Že přišel do lékaře. A říká, že je zdravý, chce jít do práce. I říká, že je zdravý, že chce jít na robotu. Vy nemůžete. A lékař říká, nemůžete. Tak já mám papíry. Já mám papíry. Vy musíte prostě být jako chorý. Vy musíte být chorý. A potom... Potom hovořil dál takové na zasmátí takové historky. Dali takové historie, že možná zesmátí. A nakonec potom uznali, že zdraví je. A potom vyznali, že je zdravý. A říká, od té doby žádné problémy nemám. Říká, že by toho času nemají žádné problémy. Říká, Ježíš mě uzdravil. Jisus mě uzdravil. Napřímo u svaté Bohorodičky. Na zastupnictvo Presvětoj Bohorodici.
právě tehdy, jak jsem kličel před tím chrámem s těmi chlapci. Jakraz to děje, jak kličel v tom chrámě s těmi chlapcemi. A rozjímal jsem o tom slově Kristově na kříži. I rozdumal nad tím slovem Jisusa na Kristi. Hle tvá matka. A smáte tvojo. Vzal jsem si písmo svaté, znovu jsem to četl. Já vzal si to písmo, znovu to čítal. A tam bylo napsané, a ten učedník ji přijal k sobě. Tam bylo napsáno, že to učeník přijal ji do sebe. Už nevím, jestli jsem si vzal jiný překlad. Nepamětají, či už to vzal jiný překlad. A potom jsem utíkal a donesl jsem si řecký překlad. Ale potom je bych i přinesl řecký překlad. A tam byly latinsky na jedné straně. A z druhé strany tam byly latinsky. Latinsky bylo insua. Po latinsky bylo insua. To znamená do sebe. To znamená i v sebe. A vzal jsem řecký. A vzal řecký. Eista idea. Eista idea. A to také v sebe. A to tože označalo v sebe. Vzal jsem slovníky. Vzal slovníky. Zkoumal jsem to. Prověřil to. A co to znamená? Думаю, що то означає? А тоді се почався то молитись. І тоді я почав за це молитись. Помаличку Дух Божий відкривав то таємство. І повільно Божий Дух відкривав то таємство. А донечка відкриває. І до сьогодні відкриває. І тенто тиден, коли сам се молився, достав новий шок. І цього тижня, коли я молився, отримав новий шок. Я сам внімав, то слово се тяжко да виядрити. То словами важко да се пояснити. То, що Єжіш дава нам свою матку. То, що Ісус дає нам свою матір. Тен учень репрезентував збір 12 апостолів. Учень репрезентував збір 12 апостолів. Он єдиний став під Христом. Він єдиний став під Христом. Ostatní tam nebyli. Jinších tam nebylo. Protože byli bojehuzi. Tomu, že byli bojehuzami. No byli bojehuzi. No byli bojehuzami. I my jsme bojehuzi. I my je bojehuzi. Ale potom, až se stoupil Duch Svatý, dostali sílu. Potom, když zešel Svatý Duch, to oni dostali sílu. Zvěstovali Krista. Zvěstovali Krista. A všichni zemřeli jako mučeníci. I vsi pomerli mučeníkam. Jenom jeden zemřel jako mučeník. Tíky jeden nepomerli jako mučeník. Jenom jeden. Tíky jeden. Ten, který stál pod křížem. To, jaký stojal pod Kristem. Je fyzické mučednictví a je duchovní mučednictví. Je fyzické mučednictví i duchovní. Apoštol Pavel říká, že stále jsme vydáváni do Kristovy smrti. Apoštol Pavel hovorí, že my postupně vydáváni do Kristovy smrti. Znamená, že my máme vyjít ze svého strachu. A to znamená, že my máme vyjít ze svého strachu. My máme se postavit do Boží přítomnosti. Máme stát do Boží přítomnosti. Tak jako by to byla poslední minuta našeho života. Tak jak by to byla ostatní chvíle našeho života. Ježíš několikrát říká: "Následuj mě." A Jisus několik razy říká, nasleduj mene. On přijal Marii za svou matku. Vin přijal Marii za svou matku. A teď ji dává učňovi. A teď ji dává učňovi. I on to má urobit. I učeň má to zrobit. Jak ji přijímá? Jak ji přijímá? Jak platí ty ta duchovní rovina? Здійснюється та той духовний рівень. Як се в ту хвилі сповнює та духовна трансплантація? Як наповнюється та духовна трансплантація? Як є в нас та отрута з Єви, з першої жінки? Як та отрута з Єви, з тої першої жінки? Яка нарушує ту гармонію, яка в нас була дана. Яка нищить ту гармонію, яка нам була дана Богом? Є таємством. То є таємство. A realita je, že ta otruta prvního hříchu v nás je. Ale reálně je to, že otruta prvorodného hříchu v nás je. Jak působí Boží milost? I jak ti je Boží láska? Je další tajemství. To je nástupné tajemství. Jistě, my po určité době můžeme mít zkušenost. Pevno, my po pevném čase můžeme mít dosvědčení. Ale toto je kryté v oblasti víry a tajemství. Ale to je ukryté v oblasti víry i tajemství. To, jakým způsobem je nám Boží milost dána. To, jakým způsobem je dána nám Boží a přesvatá rodička je plná milosti. A přesvatá rodička je plná lásky. Řecky řečeno kecharitomene. Řecky kecharitomene. Plná milosti. Plná lásky. I plná Ducha Svatého. Toto plná Světého Ducha. Ona je živým chrámem Ducha Svatého. Ona je živým chrámem Světého Ducha. Čili, my když přijímáme přesvatou Bohorodičku. My když přijímáme přesvatou Bohorodičku. Tak my nepřijímáme i bez Krista a bez Ducha Božího. To my ji nepřijímáme bez Krista i bez Božího Ducha. Když Ježíš ji přijal za matku, když Jisus přijal ji za matku, tak od té chvíli nastává
sjednocení. To víte, jejich chvíli nastaje zjednání. Ne sjednocení, jako je v hypostatické unii. Ne zjednání, jak je v hypostatické unii. To, to se týká třech božských osob. To stosuje se třech božích osob. Ale je to to, bych řekl, největší sjednocení. Ale to je největší zjednání. Mezi Bohem a člověkem. Mezi Bohem a lidinou. Skrze ní. Через неї. Бог бере нашу людську природу. Бог бере нашу людську природу. Бог се став чоловіком, аби чоловік се став Богом. Бог стався людиною, щоб людина стала Богом. Так волає святий Августин. Так каже святий Августин. Єжиш хоче нам дати свою матку. А тепер Ісус хоче нам дати свою матір. Тобто кожному з нас. Тобто кожному з нас. On nám ji dal. Vy nám ji dal. Ale my máme víru v konkrétním čase. Ale my máme víru v konkrétnom čase. I my i přijat. Ji prijati. Tak jako Jan pod křížem. Tak jak Ivan pod Christem. Nic víc. Ničeho більше. A nic méně. Ale ničeho menš. Přesně tak. Točno tak. Vírou. Vírou. Do svého nejvlastnějšího. Do svého nejvlastnějšího. A co to nejvlastnější je? A co je tím nejvlastnějším? Je zase určité tajemství. To je znovu nastupné tajemství. Jako je tajemství, abyste rozlišili duši od ducha. Jak je tajemství rozlišit duši od ducha? Tam jsme v duchovní oblasti. Takže tam je na duchovním rovni. Jistě, duch je něčím, bych řekl, jako by byl ještě podstatou duše. Duch, můžeme říct, že to je takovou suťou duši. Čili obojí je duchovní. Tobto obě dva je duchovní. Jak říká písmo svaté v listě k Židům 4. hlavě, písmo v listě do Jevrejů, že Boží slovo proniká až tam, kde se odděluje duše od ducha. Že Boží slovo proniká až tam, kde vydělává se duša od ducha. I tajemství, které se týká našeho duchovního vzkříšení, nebo nového života, tajemství, které stosuje se našeho duchovního vzkříšení, který jsme my přijali skrze křest. Jaké my přijali через хрещення? Ten jsme byli ponořeni do Kristovy smrti. Хрещення ми були занурені до Христової смерті. A zároveň nám byl naroubován nový život. A одночасно нам було нащеплено нове життя. Але не ніякий новий живот. Але не якесь нове життя. My jsme přijali život samotného Boha. My přijali життя самого Бога. Kristův život. Тобто Христове життя. On в нас хоче жити. Він нас хоче жити. Нестачі, аби он еном в нас біл. Не вистачає, щоб він нас тільки був. Яко в ніякій тюрмі. Як в якійсь тюрмі. On хоче в нас жити. Він хоче жити в нас. Апостол вола, живе ве мені Христос. Апостол кличе, живе в мені Христос. На іншому місці říká, аби Христос скрізе віру пребивав в вашій серці. Іншому місці каже, що просто через віру перебував у вашому серці. Чи тото пребивання в Христа, то є духовні. То перебування в Христі є духовне.